Tady je v podstatě dokonalý místo pro zabudování baru. Spustit spouštěč a díky otáčení... Nápoje skladuju na druhém konci svýho pokoje. A samozřejmě chci jedním vrzem mít tady. Chtěl jsem tu mít dvojitej bar. Tak jsem si ho vynásobil a teď si můžu říct, ano, tohle je double bar. Taky přece nechci ke snídani půlku vejce. Chci celý vejce. Aby voda v potoce pořádně tekla, mám tady tahle dvě čerpadla. A při maximálním výkonu zvládnou 120 litrů. Vychlazeno v pivním potoce.